Dobrý den, dnes zjistíte, jak vypadá další hvězda českého podcastového nebe a co dělají posluchači poté, co si ho poslechnou. Tohle jsou Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 14.2. a bobrům se v Česku daří. No vidíte, aspoň sakra někomu. Tak pojďme na krátký přehled zpráv. Maďarským prezidentem by se mohl stát šéf parlamentu Kövér, který nechce Česko v EU. Ano, naše oblíbená země plná progresivních lidumilů dost možná vymění na postu prezidenta, respektive prezidentky ženu, která kryla pedofily, za týpka, který odmítání Ukrajiny v Unii posunul až tak daleko, že zpochybňuje i členství naše a slovenské v ní. A to, zatímco zbytek EU se stále častěji ptá, co tam sakra dělá Maďarsko. Tak snad si na případnou státní návštěvu vyřeší příslušné vízum. Evropští zemědělci budou protestovat proti Evropské unii. K blokaci hranic se přidávají i čeští farmáři. Ano, celoevropské blokace dorazí i k nám. Samozřejmě jako každá správná módní vlna, která k nám přijde ze západu, s jistým zpožděním. Určitě to ale bude bájo. Pokud žijete poblíž hranic, vemte si popcorn a možná i nějaké krmení. Na následky nehleďme a přejme jim hezkou zábavu. Vidláci všech zemí, spojte se! Bitcoin přesáhl magickou hranici 50 000 dolarů. Obzor vypadá slibně. Tak si to zase všichni nakupte, no. Já tu budu sedět, čekat a za půl roku se budu zase smát. Proč mají lidi potřebu sypat prachy do takových nesmyslů, když je tu tolik mnohem lepší variant, do kterých se dá investovat? Co? Zlato? Drogy? Naše Hero Hero? Ale ne. Vy si zase radši nakoupíte neexistující digitální žetonek, který žere šťávy, jak dildo Haliny Pavlovské. Tak příjemnou zábavu. Bylo to moc? Dneska je 14. února, svátek všech zamilovaných. Všude akorát samá láska, sex, líbání, večeře, červené dárky, však to znáte. Takže určitě víte, o čem bude dnešní tematický valentýnský díl. Přesně tak, o první epizodě Babišova nového podcastu, protože nic si tak nespoju s láskou a randěním, jako když skoro 70-letýmu potravinářskému magnátovi nestačí kafrat desítky hodin ve sněmovně a ještě si udělá vlastní pořad. Teda, další vlastní pořad. Kvůli Čau lidi beru Lexaurin už nějakou dobu. Ale já to vlastně chápu. V Česku panuje absolutně nechutně tvrdá cenzura. Babiš navíc nikdy nevlastnil ani neovlivňoval žádný mediální dům a tak byl nucen rozjet vlastní podcast. Jako asi poslední člověk v Čechách. Který má ten podcast laškovně zábavný název Sorry, jako. A to je fakt hodně neotřelý. Zajímalo by mě, mezi jakýma názvama se ještě rozhodovali, typu třeba řídit podcast jako firmu, nebo Nová totalita. No. Tak se na to pojďme podívat, protože je ten Valentín. A pokud nás sledujete, tak jste asi doma a potřebujete cítit alespoň nějaké emoce. A pokud jste momentálně na rande a i tak nás teď sledujete, tak byste možná mohli udělat nějaký životní změny. Ale pojďme od toho. Podíváme se, jaký emoce nás teď společně zasáhnou při sledování tohoto podcastu. Dobrý den, vítám vás u zbrusu nového podcastu Sorry jako. No a jak už sám název napovídá, tak hlavním aktérem tohoto podcastu nebude nikdo jiný než autor těchto slov. Andrej Babiš, dobrý den. Dobrý den, to jsem já, Andrej Babiš, a jsem šťastný, že budu mít podcast. Teďka budu in. Sorry, jako. Hele, tak dobrý, pojďme. Pojďme si to začít nějak postupně rozebírat. Asi je vám jasný, že tohle úplně insider podcast nebude. Jasně, viděl jsem z toho zatím asi 20 vteřin, ale něco mi říká, že úroveň debaty, kterou je ochotný podstupovat třeba Petr Fiala, sorry, jako bohužel neuslyšíme. Budete ty následující volby 2025 chtít vyhrát? Ano. Chceme je vyhrát už teď? Dobře. Já to tam, přiznám se, maličko nevidím. Tak, asi můžeme pomalu začít, ne?
Tradiční média hází Babišovi akorát klacky pod nohy, tak jsem zvědavej, jak vypadá rozhovor, kde mu alespoň projednou nikdo neubližuje. Pane Babiši, my se tu budeme bavit úplně o všem, o těch otázkách, které napadnou mě, co pálí vás, ale hlavně co pálí naše diváky, sledující na Instači. Jste připravený na všechny otázky, které tu budou? Víte co? Ještě by bylo dobrý zjistit, kdo je vlastně ta ženská, co ty otázky pokládá. No, tak tady ta paní se jmenuje Lucie Plíšková. A na to místo, kde je teď, se dostala na základě zevrubného selektivního procesu. Jakože odepsala Babišovi na výzvu na TikToku. A Babiš si ji prý vybral asi z tisícovky zájemců. A některé z nich to muselo hodně rozesmutnit. Já teda nechápu, proč má Karel Havlíček na té koláži udělaný v obliče jako z takového toho filmu, na který já už jsem se dlouho nekoukal. A to je jedno. Pojďme dál. Pojďme zpátky k Babišově projevu, byť tohle asi nedostanou z hlavy. Ale pojďme najít na tom Babišově podcastu i nějaká pozitiva. Pojďme. Tak třeba ta znělka je super, logo je super, všechno je to cool, je to všechno parádní. Sice to vypadá jako z kanvy, ale parádní. To oni teď v ANO hodně umí mířit na ty mladý. Já nevím, proč tyhle díle děláme, ale dobře, pojďme na to. Protože už se nemůžu dočkat toho, až bude Andrej Babiš moc mluvit bez cenzury. A aby byl prostor pro tu demokratickou diskuzi, kde se můžete ptát úplně na všechno, co největší. Tak jsou pod videem samozřejmě zakázané komentáře. Takže, jaké otázky tam padaly? Vy jste řekl moudra, název, sorry, jako legendární hláška. Pamatujete si vůbec, kdy to vzniklo, kde, jak, proč? No já jsem si to nepamatoval, ale teďka mi to připomněl pan premiér tím, že vložil ten milion do té kampeličky. Hele, tuhle tu chvíli jsme z celkový délky toho podcastu půl hodiny někde za první minutou, ale už teď je to na mě docela drsný. Pane Babiši, jak vznikla hláška Soriako? No to vám povím, Fiala dal milion do kampeličky. Ty vole, cože? Buď má ten týpek naprostou jasnou schizofrenii, nebo je absolutní veterán ve změnách tématu. Andrej, našla jsem v naší posteli kalhotky s tvojí fotkou a nějaký vlasy. Nechceš mi to vysvětlit? No všechno to začalo, když Rakušan začal používat ten šifrovaný telefon. Tohle ani nebyla útočná otázka. Ona se ho normálně zeptala, jak vznikl název toho podcastu a Borec okamžitě mluví o Fialovi. Já už se teď trošku bojím, jak to bude pokračovat. A protože Česká televize nešetří, tak za mnou přišly 3 štáby České televize, aby mě tam terorizovali a ten třetí štábu jsem byl naštvaný, tak jsem použil tu hlášku sorry jako a zkrátka jsem je nějak odpálil. Co vím, tak to bylo na nějakou redaktorku, jestli jsem dobře si pamatuju. No to je jedno, to nebudeme se bavit o provládní České televizi, ne radši. Takže ta mantra, že se můžete ptát na cokoliv, vydržela zhruba minutu a 45 vteřin. To je dobrý. Upřímně díl, než jsem čekal. Teď by mě ale zajímalo, jak ten nápad na Babišův podcast vlastně vzniknul. Budete odpovídat na všechno vlastně? Já jsem si vždycky přál mít pořád volejte řediteli. A teď bylo vlastně 30 let od vzniku nový a Železný byl geniální a volejte řediteli byl nejlepší pořad, to jsem vždycky chtěl. Jo tak. Takže se Babiš inspiroval nejlepším pořadem, který podle svého názoru viděl. Čili volejte řediteli s Vladimírem Železným. Ale samozřejmě, že Babiš se nechce opičit úplně. Takže zatímco každé volejte řediteli začínalo větou dobrou chuť, pokud právě obědváte, tak sorry jako by mělo začínat hláškou omlouváme se, pokud jste právě obědvali. Ale jinak je ta inspirace fakt hodně znát. Protože ve volejte řediteli mělo jít o to, že skuteční diváci posílali otázky a ředitel televize Nova na ně odpovídal. Ale realita byla samozřejmě trošku jiná. Relace vyvolávala dojem, že Železný spontánně odpovídá na otázky pokládané v přímém přenosu. Bývalí zaměstnanci Novy ale později přiznali, že otázky do pořadu Železného tým pečlivě vybíral už v předstihu. Vždy se tak dostal výhradně na taková témata, o kterých Železný mluvit chtěl. No fuj, to se mi nechce věřit, že by se pan předseda Babiš inspiroval zrovna ničím takovým.
Teď to znamená, že jakákoliv svoboda rozhodování nebo projevu je v tom pořadu jenom na oko. To je něco, co si s ANO rozhodně spojovat nechci. Ale teď, když už známe koncept, tak můžeme přejít na nějaké další otázky. Co vy, jak jste na tom s technologiemi? Chytrý telefony, odemykání auta pomocí mobilu. No tak to všichni vědí, že Babiš je vlastně analfabet, Babiš nemá počítač a všechno si značím do toho bloku, nemám ho tady sebou. V první řadě je super začínat odpověď v podcastu, no tak to už stejně všichni vědí. To dává posluchačům vědět, proč by si měli pustit i příští díl. A taky je super zjištění, že člověk, co kritizuje vládní pokusy o digitalizaci, má jako vrchol technologie blok. I když ten Babišův notýsek vypadá spíš asi takhle. Hele, nevím jak vy, ale mě už je pomalu docela blbě. Já dám třeba ještě jednu nekompromisní palčivou otázečku od fanoušku a pak jdu ukončit suchý únor. Tak, co tam máte, paní moderátorko? V rámci i toho s Ukrajinou vnímám i od lidí docela takové ty už názory, jakože dobrý, tak pomáháme, ale co my, co u nás ty matky samoživitelky, co u nás tady prostě dětská rodiny, co nemají peníze, co u nás ty důchodci, jo, už je tam trošku se to jakoby přerolovalo. A kdo na nás myslí? Ne, tak ano, tak lidi se ptají. Tak a zbytek si už asi budete muset doposlouchat sami. Já si myslím, že ta ženská by měla místo moderátorky zkusit kariéru tenisové trenérky. Protože půl hodiny nahrávat na smeče, to není sranda. Víte, co je na tom ale nejsmutnější? Že Babiš se na ty mladší voliče zaměřuje dobře. A podcast je reálně způsob, jak by se k ním mohl ještě víc a ještě lépe dostat. Ale on by se vlastně ani tak snažit nemusel, protože zatímco on dělá tohle, tak některé vládní strany míří na mládež takhle. Jsem mladý pirát, jasně, že dobrovolně jsem pro Prah Pride. Jsem mladá pirátka, jasně, že mě sere, že neprošla Istanbulská úmluva. Jsem mladá pirátka, jasně, že každý den nadávám na autíčka. Jsem mladý pirát, jasně, že se tě před sexem dvakrát zeptám na koncert. Jsem mladý pirát, jasně, že jsem vegan. Víte co? V porovnání s tímhle si od sorry jako klidně zaplatím Patreon. A je tady rubrika Komentárium, ale nejdříve vás nalákáme do rubriky Subrub, kde se dozvíme nové patálie, které potkali Viktora Orbána při potírání homosexuality v Maďarsku. Ale to je v rubrice Subrub, to znamená na Hero Hero. To znamená, abyste se do Subrubu dostali, tak si musíte předplatit Hero Hero. Což udělejte, protože to nestojí moc a je s tím zábava. Je tam nejenom rubrika Subrub, ale i nějaké další zajímavé bonusy. Tak a jdeme na to. Chase, co takhle bingo v odhalování kameramana, nebo kdo byl ten tajný hlas ze včera a přeřek z dneška? Ty jsi tady měl někoho jinýho? Já jsem tady nikoho neměl, jinýho. A to je důkaz, že jsi tady měl někoho jinýho? To není žádný důkaz. To není žádný důkaz. Já jsem tady ne... sám jsem tady byl. Samo se to natočilo. Úplně sám jsem tady byl. Úplně sám. Jasně. Nikdo další tady nebyl. Fakt. Jasně. Opravdu. No jasně, tak jo. Vidíte, co děláte s těma otázkama. Jsi blbý. To nemůžete takhle propálit. Miroslav Jaso píše, strážce vesmíru vysílali v 90. a to Luděk, jak víme, dělal jiné věci, než koukal na televizi. Ano, to je pravda, v 90. letech jsem v podstatě na televizi nekoukal a strážce vesmíru si nepamatuju. Filip Fabián píše, počúvaj ty rarášek, keď jdeš něco tarať o Slovensku, zapni najprv mozok, keď nějaký máš, ale ty tam máš pravděpodobně žumpu. Aha. Slovenské komentáře. Já to věděl, že přijdou. Já si strašně rád čtu nadávky ve slovenštině, mě to vlastně trošku vzrušuje. Vždycky to mi to bylo trošku takový, jako když na mě někdo začne mluvit slovenské, já jsem z toho úplně Ty rarášek, to je hezký, to je takový. No. Pravděpodobně žumpu. No žumpu tam nemám. Ale to je dobrý. Každopádně jsme rádi, že nás sledujete i na Slovensku. A buďte v pohodě. Co se týče politiky, my velmi brzo půjdeme
za vámi. Tak. A to je všechno. Mějte se hezky. Odebírejte nás, sdílejte nás, lajkujte nás, sledujte naše další videa. Odebírejte, hezky o nás mluvte, sdílejte nás, kde nás můžete sdílet. Na Slovensku zjevně jedem. Stačí se opřít do Slováku a hned máš spoustu slovenských fanoušků. A samozřejmě si nás můžete předplatit i na Hero Hero, kde máte celý díly bez reklam, nějaký další bonusový obsah. Zkrátka dobře, jsme tam. Jsme tam a je tam úplně všechno, co děláme. Zatímco tady je jenom kus. No. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.